Tak, a my jsme to před nějakým časem oživili, tak jak máme zpívané písničky. A podle mě jednu z nejhezčích písniček, která na světě je, zpívá Luke Armstrong a zpívá písem Báječný svět, a báječný svět je určitě pro každého z nás. Já bych se vás zeptal, kdo z vás si myslí, že jeho maminka je nebo byla nejlepší kritizemní trhku? A je z vás tři? Moc vás není, teda se nemyslím, že poslouchal jsem maminice. Já vás musím s váma nejlepší maminku mám já. Ona má dneska narozeniny, má krásný věk. Já bych tady tohle s tou písničkou chtěl popřát všechno nejlepší a věnovat tohle s tou písničku jí. Vy ostatně samozřejmě nemusíte odcházet. I'm not afraid to die.
Naši členové, kteří se
kazátiky, kteří budou hrát na trombón, někteří byli odejíci, někteří dobrovolně dali výpověď, ale máme tady nové kousky a tady máme Barču a Kristýnku, to mají teďka vlastně už tam hraný týden a všechno umí na můj kvůli dnešní hraní nejstarší kousky, takže já bych se vás přivítejte. Thank you.
paní Lenky, paní Šopková, omlouvám se velice. A pak zmíří nějak pár na hranice. Hanka Šopková, zatleskejte ještě jednou. Thank you.
si pozval zákruta, keď to je sedec mají tu baby, tak by ste asi nevedeli, co to je, ale ešte pozor zákruta. Tak ti, co mají 40 a plus, ako som ja teda, tak všichni si to pamatujú, vede do večer, pozor zákruta. A asi včeraj ten. Thank you.
Tak mám kvalitní koncerty, ale prostě mafia, že je to bonec, je to showman, tak jak to no a my teďka máme takovou celkem novinku na ten repertoár. My jsme hráli teďka cestovatelský festival. A když jsme to hráli, tak jsem říkal, když někdo přijde do Ostravy, tak určitě ho nevezmete nahoru Řím, že? To tam prý není, do toho si ho nevezmete ani na nějaké, nevím co, moře, nebo něco takového. Ale vezmete ho do dolu. A písničku od Kabátu, dole, dole. Viděli jste jednu nápovědu, osvětlím, ve vesmíru, jak to počítali, jsem to vůbec počítal, jo? Thank you.
přijdete podívat na náš výroční koncert 5. června.